O co tu jde? O nakupování. Jde tu, no je to o nakupování. To je velmi zajímavé. Představuje pro vás nedostatek síra, jak jste to popsala, obecný problém. Mražená pizza. Prosím? Použila jste v poslední době mraženou pizzu? Použila? A myslím jako snědla, koupila, použila. Promiňte, o co tady? O nakupování. On je, chci říct, je pryč, opustil mě. To je hrozně. Jak to mám napsat? To je vás zaměstnat. Vy jste dělala to, co já. Řízení je tvoje práce. Jak jsem tvoje? Manipulovat lidi. Moje dcera by ti řekla, že moje práce je manipulovat lidi. Tohle mě fakt sere! Prázdnota! Víš, co tím myslím prázdnotou? Prázdnota znamená, že už můj život nemá žádný smysl. Protože jsem ztratil rovnováhu a místo ní čelím prázdnotě s velkým P, kterou nemůžu zaplnit.